Čau, jsme tu zase v Rytmu tanga. Já dodatečně točím úvod k mému dalšímu ubračenému vlogísku, neboli peklo mého životosvěta 12. 12. Tenhle díl bude mít poměrně široký časový rozsah, ať jsem našetřil nějaký videa nechtíc a je to mít nějaký takový, jak to bude, široký záběr, to bude, jo. Takže, kolikátýho dneska je úplně jedno, protože ty první videa jsou starý a ty na konci ty už jsou novější. Zklamu vás, z budoucnosti není žádný, jo. Všechny jsou z minulosti, jenom čas mění. Tak jo, takže jdeme čumět, hej. Ale mimochodem, vás vítá váš nejoblíbenější arrogantní plantážník, to je pochopitelný. No a teď už jdeme fakt koukat, jo? Tak, já jsem gumy přikulil, myslel jsem, že jedna je totálně prázdná, jedna je hodně měkká, tahle byla měkčí, tahle byla skoro dobrá. A pak jsem zjistil, proč je úplně prázdná, jo? A zároveň jsem si teda vzpomněl vlastně, že loni na konci léta někdy se tohle stalo, takže já jsem tam segře dával jeden zimák předběžně, já jsem na to teda úplně zapomněl, jo, ale ona dojezdila ještě sezónu na letňáku, teda na zimáku už. Kurva včelo, vole, tak seš... Ty včely jsou úplně, vole, debilní, vole, tady dneska. Ne dneska, teď z jara vždycky, vždycky z jara ty, vole, jsou ty včely, vole, jak nadržený. Tak... No, tak s tímhletím se opravdu jako jezdit nedá, protože tady je i boule. Jo, a místo tudy samozřejmě uchází. Tohle už je tak jako, že to kolo brzo bouchne. No, takže co s tím? No nic, tady ty dám na předek, tohle dám na zadek, na zadku nechám jeden zimák. A protože nevíme, jak to auto ještě budeme mít dlouho, tak už nebudu kupovat nový gumy na to. Kouknu na bazar, jestli někdo něco má. Normálně na bazoš. Ono tohle totiž je hrozně debilní rozměr gumy, jo. To je originál v techničáku a myslím, že v techničáku ani jiný není. Je tam jenom tenhle ten debilní rozměr pneumatiky. Já vám to někde ukážu, třeba tady. Hele, jo. 215, 65, 15, jo, ne, že by ty gumy jako nešly sehnat, jo, ale prostě těch aut, který jezdí na tyhle debilním rozměru, není úplně moc. Takže, když to scháníte na bazoši, tak nemáte úplně moc na výběr. Jo, kdyby to bylo 205, jo, kdyby to bylo 205, 65, 15, tak je to úplně něco jiného. Nebo kdyby to úplně nejlíbilo 195, 65, 15, to je super, to je každá druhá oktávka. To měla, takže no jenom, že samozřejmě 195, 65, 15 jsou už zase nižší gumy, že jo, protože tohle je procentuální vyjádření vejšky oproti šířce. Tak, já jsem teď ještě musel pořešit včely a vosy a už to bylo neúnosný, takže já jsem teď koukal na bazoš a samozřejmě, že těch gum tam není skoro žádný. Ano, tohle rozměru je tam mrak, jenomže jsou to všechno C-čkový zátěžový gumy na dodávky. Protože zrovna tenhle ten rozměr je na dodávkách poměrně častý. Ale běžná guma tam skoro není, no. Tak, jdeme si to zvednout a vyměnit. Thank you.
No, takže máme tři kola vyměněný, to čtvrtý bohužel. A mě teda teď zbývá, kurva, to je světlo najednou. Mě teda teď zbývá, musím sehnat dvě gumy. A pak to vyměním. Předpokládám, že ty dvě gumy budou lepší než ty přední, takže mě potom čeká zase přehazovat celý auto. Ty lepší, co koupím, dám na předek a ty, co jsou teď na předku, dám na zadek a ty, co jsou na zadku, vyhodím. Kromě toho jednoho zimáku, teda, co tam teď je místo toho, ale... No, teď ještě musím vzít samozřejmě ruční klíč a jít přetáhnout ty kola. Já si myslím, že tak, jak jsem to utahl tím rázem utahovákem, že je to vlastně dobrý. Že už to tím klíčem jako nebudu muset utahovat, jenom to tím klíčem prostě přejdu, abych to měl zkontrolovaný a to bude vše, no. A zdar! Je úterý 16. dubna, asi půl druhý a já jedu už po druhý do krčmy dneska na hauzák, protože musím odvést grill. A protože nemám ani jedno auto s koulí, ani funkčního pick-upa, tak musím jet z LDV, či jem, abych odvez jeden přiblblej grill. Musíme nějak ten autopark letos dodělat, aby jsme měli plný výběr vozů. Že máme dva přívěsy, že jo, samozřejmě. Akorát teď žádný auto s koulí. Máme pick-upa otevřenýho, že jo, tu dáci. Akorát, že zatím nejezdí, nebo jezdí, ale bez STKčka a čekají mě na ní nějaký věci udělat, což samozřejmě uvidíte. No a pak máme ještě krytýho pick-upa, kam by se to taky vešlo, a to je ta Felda naftová, které chybí ještě mnohem víc věcí, než pick-upu Dacia. Nebo Dacia. Takže je to těžký, ale... Takže po městě ty vole jezdím LDVčkem s jedním grillem. Takže cesta od nás na hauzák. A pak přes město vrátit grill naší kamarádce. Haha. A je samozřejmě jako hnusně. Je asi 10 stupňů. Fouká jako kráva, což mě sere nejvíc teda. Jako není hezky, no. A ještě permanentně hlásej deště. Takže je to hnus. Ale zatím teda neprší. A teď se takhle hnusně hlásej za 14 dní nebo nějak dlouhou dobu. Sakra, 14 dní. Takhle hnusně. Zima, vítr, déšť. Zataženo. Moribundus. Covid u vás. Tak. Tamhle čumík zrovna, já se tady s váma otočím, hele, tady čumík zrovna drbe ten grill ještě. Jo, zakuklanec čumík, jo. Tak, já to tady otočím. Tak tam zacouváme. Čumíku, říkej něco! Tak. Prostě za autem jako grill s čumíkem nevidíte, takže jsme tady. Jak hodně to měli čistý. Úplně. Jak úplně. No, vytrbáno, naloženo, svištíme domů. A ve 4 vezu zase grill už vrátit konečně.
Blabla, tučňák. Aj, tak. Čumík už taky překvačil, tam to tady taky otočí a jedu něco dělat do dílny teda zase, než pojedu ve 4 vrátit grilíka. No není krásná ta multipla, pochopitelně. Aj, potřebuje elektrony nutně. Plecháči ji neslušej vůbec. Tamhle tady Hyundai by taky potřeboval elektrony. Tak, no ale na Hyundai elektrony máme žádný, na multiplu máme ty originály 15-kový na léto, no. Ty vole budu vlastně přezouvat už taky, no jeho přezouvat budeme. Čau, je neděle 21. dubna, 1 hodina odpoledne. Já jsem na Hauzáku s Čumíkem, Čumíku vylez. Tyve Čumíku, ty nejseš vůbec vidět. Už je Čumík vidět. Je tady s náma i tetka Bětka a já otočím kameru a ukážeme si, co dnes nás čeká. Stejně jako před každou sezónou, každý rok. Tak tady je 6 fakt velkých stolů a 12 fakt velkých lavic, takže ty musíme všechny vynosit a bude se mít tato podlaha jako před každou sezónou. Nikoho nás to nebaví a trochu nás to sere, ale letos máme poprvé tenhle ten přístroj, takový jako lepší, ze kterým by se měl lépe fungovat, takže jsem na ně zvědavej a točil jsem o něm, tyjo, dneska nemluvím vůbec, což je neděle, to bude tím. Točil jsem o něm video, jenom když jsem to rozbaloval, tak jsem o něm mluvil. Tady klasicky naše babka, tady máme pár věcí, které jste taky viděli ve videích z nákupu z AliExpressu, tak tyhle ty blbiny chceme taky vyzkoušet. My máme klasicky zbyteček, tu už máme několik let. Vlastně jsem ji kupoval a tu chemku asi zároveň s vapkou od Nilfisku na kamen a dřevo. Chemka ale není úplně vhodná tady pro nás, protože bohužel chemky, které jsou třeba na kameny nebo na zámkovou dlažbu nebo prostě na betonovou dlažbu, tak většinou v sobě mají složky hlavně proti mechům, lišejníkům, všemu zelenému a tak dále. Není to, většinou v tom nejsou složky na odmašťování. Ano, třeba takovýhle fleků. Tudíž já jsem hrozně dlouho hledal, jestli něco takového existuje na beton a nenašel jsem nic. Takže od naší velmi oblíbené firmy, což je Klímen. Mimochodem Klímen je firma, která má nepřeberné množství chemie na čištění naprosto všeho. Ta chemie je skvělá a perfektně funguje. A navíc je to český, takže proto my to máme rádi. Takže je tohle, je proti silné mastnotě. Je to jejich ten slabší produkt, oni mají ještě silnější produkt proti mastnotě. My je tady používáme v kuchyni oba dva. A ono strašně záleží na naředění, návod je samozřejmě vzadu. Takže jsem se rozhodl, že si koupím tohle, objednal jsem si to. Za 2-3 dny to přišlo a naředíme to a budeme to používat tady na dlažbu. Místo Nilfisku, protože Již dochází, letos ho zděláme. Na vyzkoušení nový napěňovač, který jste viděli už v rozbalovačce, nebo když jsem vám ukazoval věci z AliExpressu, jsem si koupil nová pistole a takové věci. Zároveň tady dlouhotyč a tamhle ta divná věc na mytí podlahy. Já mám ještě tu starou, tu neúplně moc povedenou, která byla originál tady k té vapce. Tu jste taky už mohli vidět v mých videích, máme hadici a tak dále, takže bohužel tohle musíme teď vynosit a potom se na to vrhneme. Ano, kdybyste to nepoznali, tak to je velmi luxusně a řekl bych dokonce i vyzývavě ohnutej Čumík. No, o tom se vůbec nedá diskutovat. Hele, a já tady, protože jsem divnej, tak místo abych tady pracoval, tak já jsem si tady přinesl ty věci, abych si to vyzkoušel, jo. Tady do toho napěňovače jsem nalil tu chemku z toho Nilfisku, jo. Ta chemka není udělaná na to, aby pěnila, jo. Takže, ale i přesto, jo, jí do toho naperem. Já vím, že umí pěnit, jo, tak
Už ji přece nějaký rok používám, tak uvidíme, jak to napěňovač zvládne. Tu nějak jsme si již nacvakli přes tuhle redukci, kterou jsem vám taky ukázal už v nějakým nákupním videu, jsme si nacvakli tady tu krásnou pistoli. Zkusíme to zapnout. No je to ještě zavzdušněný. Tak, jo, máme. Takže takhle. To není až tak zajímavý, jo, ale nás nejvíc zajímá tahle ta rotační tryska, kterou jsme zakoupili na AliExpressu. No ale pěkně, podíváme se na to. Hlavně je to kraťonký, malinký, tyhle žádná metrová flinta. Funguje pěkně, funguje pěkně. Hej. Tak. Mě ještě zajímá tadyhle to, jo. Kloubík. Jak kloubíkuje kloubík? Ale pod autem parád, když se nemůžete někam dostat. To funguje dobře. Tak a my bychom ještě chtěli zkusit nějakou z těchto trysek. Tadyhle mě zajímá tahle nejslabší rovná, pak ta silnější rovná a pak nějaký ten rozstřik. Jo a tadyhle ještě jedna rovná asi. Jo, 0 stupňů, 0 stupňů, 0 stupňů. Takže 3 jsou tady průměry. Zkusíme tu nejmenší. To bude úplný laser, hele, to budeme řezat dlažbu. Vole, to má sílu teda. To je fakt jako cítit, jak to odtahuje tu pistoli. Jak je to jenom malej průměr, tak to má fakt sílu. Tyjo, tak to je super, ta tryska, to je super. Nějaký extra nečistoty, nějaký lokální. Je to brutál. Tak, teď zkusíme zase 0 stupňů, ale tu největší. Ta prostřední nás ještě tolik nezajímá, samozřejmě. Jo, to je taková chcánka jenom. Ta babka začíná mít ale čím dál horší zvuk, mimochodem. Jo, tohle to není žádný velký tlak, to je tak něco opláchnout, čím spíš. No a teď bychom chtěli zkusit asi největší rozstřik, to je tady. Uf. 25 stupňů, 40, asi tahle. A proč je tady napsáno 0 stupňů, když je vyfrézovaná taky? Tadleta, tam je 0 stupňů napsáno. By byla už čtvrtá a přitom to má tu čárku vyfrézovanou, stejně jako tyhle cty, které jsou na nějaký uhly. Tohle je 25 a tohle je 40. Tady to je nějaká chyba v popisu asi nejspíš. Zkusíme jít schválně, toho jsem si předtím ani nevšiml. Že to má nějaký blbej popis, zase 0 stupňů. Zkusíme jí, jestli nekecaj a má to 0 stupňů, já myslím, že nemá. Zavostříš se nebo ne? No nemá, samozřejmě, že nemá. Takže nějaký stupně tam budou, jo? Tady jsme viděli 40 a kolik tady bylo? 25, takže máme tu 40. Pěkné. Hele, já tady mám ještě tu redukci, jak ji vyzkouším, já jsem ji ještě ani neskoušel. To je vlastně místo
Jo, jak je to dlouhý, jak týden, ta flinta, hej. Tak když tohle vyndáme, podívejme, takhle, tak právě by tam toho, místo toho mělo i tohle, což je tady, by měl být ten správný rychloupínák, a tady už je ten klasický. Jo, pasuje nám to, jo, takže sem pak můžu dávat věci jiný, třeba jakože vlastně to o tu dílku to zkrátím a můžu furt používat tuhle pistoli, do který si můžu dát tady rotačku nebo jakoukoliv z těch trysek, napěňovač a tak dále. Je to ukrutně chytrý, ukrutně. Žvejkačky nejdu dolů, já za chvilku ještě promluvím o žvejkačkách do videa. Vůbec. Pak tu mám ještě jednu. A tohle, jestli se nepletu, tak jsem objednával, to by měl být Parkside. Jo, protože já mám asi dvě vapky na přivezený ze sběráku. Kompletní, i s hadicema tlakovejma, s pistolema a tak. Nevím, jestli budou opravit, že jsem je nikdy neskoušel, jo. Ale protože k tomu mám to příslušenství, tak jsem si ještě objednal tenhle ten Parkside nástavec. Zase na druhé straně na to našrouboval tenhle ten, tu rychlospojku, abych mohl případně něco z toho využít ještě. Tak, já otočím kameru a neotočím, nás ještě zajímá tohle. Tohle nás zajímá, tohle. Tak, takhle. A nevím, jaký tam nastavený úhel vůbec, ale zkusíme to, jo. Vole, tak to je, to potřebujeme, ale jo. Potřebujeme to sužit, to se dělá tímhle, takhle ty dva plíšky. Zkusíme to úplně, když je to nejužší. Jo, ale musíme to otočit. Celý takhle. Tak, naplaca to. Za mě krásný. To je jako hezčí pěna, než ze samotný té vapky. Tohle to je fakt pěkný teda. To je opravdu krásná bílá pěna. Dobře to funguje, Číňani, dobře vy. Tady ještě plus minus, já to mám samozřejmě na max, jo, protože mám já vždycky všechno na max. A když zkusíme ubrat. Takže oštelování funguje, ale nemusí se s tím 20krát otočit, stačí na jedno otočení se to dá oštelovat. Paráda. Před chvílí jsem tady byl svědkem toho, jak čumík, přestože běžně nebývá, tak byla sprosta. Řekl bych skoro strašně sprosta. Až nebývale sprosta. A je to kvůli tomu, že někteří lidé zřejmě z lenosti hospodě lepí žvejkačky téměř kamkoliv. Dovedu si představit pár situací, při kterých je nalepení žvejkačky pod stůl asi omluvitelný, ale domnívám se, že většinou to není žádná z těchto situací. Je to prostě jenom lenost těch zasraných lidí dát žvejkačku jinam. Přitom na všech stolech jsou popelníky. Kdyby to dali do popelníku, z toho to jde vyndat docela dobře. I když se tam ta žvejkačka přilepí, jde to odstranit, protože popelníky jsou vnitř glazovaný a tak dále. No, v lepším případě vám to nalepí pod lavici ze spoda nebo ze spoda na stůl. V tom horším případě to hodí na zem a to je za mě naprosto neomluvitelný, protože je tady betonová dlažba, takže do té se to pěkně zašlape a už to zní nikdy. Nikdy už to z ní nedostanete.
mám hroznou chuť takovýmhle lidem popřát něco strašného. Napadlo mě něco jako, aby jejich děti couvaly, nebo ať je chytne rakovina za spodek, nebo něco takového, ale nebudu to dělat. A zároveň, vy ostatní, kteří tohle neděláte a jste svědky něčeho takového v hospodě, normálně k tomu člověku přiběhněte, lískněte mu jednu ze zadu ty vole na hlavu, lepanec výchovnej, ať si tu žvýkačku strčí třeba za trenky. Jo? A to je všechno, co jsem chtěl říct. Já to nechci víc rozvádět už, protože bych byl zprostej zbytečně ještě mnohem víc než čumík. A to já umím a nechci. Jo? No a čumík ten se tady baví takovou záslužnou činností, jakože vyndává sponky ze spodku lavic. A to ne, že by nám je tam nandali podezřelí návštěvníci této krčmy, ale ten, kdo měl tu hospodu před námi, zakrýval lavice podivnými hadry a tekrem prostě ze spoda do toho natlouk spony. A přestože jsem tady již několik sezon, řekl bych, nechával kleště a šroubovák, aby obsluha, která zrovna, když není ta hlavní sezóna, při tom, co se nudí, tak to vytahala, tak stejně to zbylo na čumíka, protože sehnat dneska lidi, kteří dělají to, co po nich chcete, je nadlidský úkol, a takže se na to všichni vesele vysrali a zbylo to tady na čumíka. Ono tam byly nejenom tyhle ty tekry nebo ty sponky, ale byly tam i připínáčky a pochopitelně přitom čumík odstraňuje mnoho a mnoho žvíkaček ze spodu lavic, protože lidi jsou prostě zasraný prasata, tak bych to asi řekl. A sponky, vidíte, to jsou jako stovky sponek tady, jo, v tom. Jo, je to jako radost. Jo, je to radost. Tady to zůstalo i s kusem hadru. A ano, je to taková ta netkaná textilie, ze kterou si máte přikrývat jahody, jo. No, nádhera to musela být na té lavici. Jo, tady to zbylo dokonce ještě s připínáčkem. A ty řádky prostě těch spon tady, to je, jo, žvejkačka. No, nic neobvyklýho tady. Jo, po zimě samozřejmě jsou všude jako pavučiny, ale to taky asi není nic divného. No. Tak, ale já jsem si nařadil tu novou chemku teď, protože nám tady nám po okraji zůstaly fleky, které nešly jako tlakem vody ani vyčistit. Takže to klímena jsem nařadil zhruba, jak já jsem to nařadil, jo, asi takhle. Tady je dvojí ředění, podle toho, jestli chcete jako do postřikovače, jako silnější, nebo do kýblu na mytí, jo. Tak já jsem to ředil tady. Do postřikovače na nejslabší. 250 ml na 750 ml vody. Jo, a nařadil jsem si to do té bandasky od toho Nilfisku. Jsem tady měl, musím si takrát popsat. Nalil jsem to do tohohle napěňovače, ty vata pěna, je z toho úplně brutální. Kam se na to hrabe ten výrobek od toho Nilfisku, jako. Myslím, že tohle na žádný napěňování není totálně dělaný, tato chemka. A je tam podstatně víc vody než té chemky, tak tyhle to dělá takovou pěnu. Úplně jak na pěnovou párty. A to už to tady takhle, to je tak už 5 minut, co jsem to nastříkal, ta pěna takhle furt drží. Ona si může jako slábne, ale ty vole, tady je furt pěny, jako Tatra, jako vagón. Takže výrobek od
od Klímena na kuchyně vám do napěňovače můžu jedině doporučit. Pěny, až to přetejká přes rantl. Jo? Jinak podlahu máme hotovou, akorát, že tady takhle na koncích zůstaly takový černý fleky, který fakt jako tlakem už se ani nehly. Takže zkusíme tohle, no. Uvidíme. Řekněte mi, kdo z vás si koupil krabici, která je 40,8 kg svíček. Asi nikdo, že jo. Je tam 480 svíček. Čumík udělal zase nákup na celou sezónu svíček, protože tady máme velkou spotřebu. Jsou to svíčky skoro za 6 tisíc, myslím. Částečně už jsme to tady rozebrali. A já s váma klidně dojdu se podívat, kde jsou ty svíčky. Že to musím ještě rozsvítit. Takhle, tak. Hele, jo, svíčky. Svíčky, jo. Svíčky. Jo, já doufám, že zásoba 480 svíček bude na letošní sezonu stačit. Jo, svíčky, všude svíčky. Těch svíček tady vlastně na jednou je 28, myslím, takže spotřeba slušná, ne? A teď tady řeším takový dilema, jo? Mám tady Petra Voka a mám tady jednoho vykouřeného šviháka, jo? A já nejspíš Petra Voka dám dolů, jo? A na něj položím vykouřeného šviháka. Za mě dobrý, ne? Tak nakonec taverna. Ne, totálně vymalovaná, a takže budeme drhnout. Bohužel na půl, protože tady spousta sudů furt ještě, a to už jsme jich jako část, půlku jsme jich už odnosili a tohle už není kam dát, takže to tady musí zůstat. Takže pak musím vzít tuhle tu část se sudama až ke dveřím. A taverna je samozřejmě vždycky nejvíc jako zasraná, protože tady se běhá, tady se nejčastěji stane, že vyteče něco, nějaký sladký pití většinou, kola, pivo nebo něco takového, něco co lepí, takže se to na té podlaze je potom bordel, no. Takže tady ta podlaha je vždycky nejhorší. Tady to vidět konec konců. Jo, tady je to vidět. Tady v podstatě, tam ta část už je umytá. Je 7 večer a já už jsem zase na baráku. Jsem tady ze dvou důvodů. Za prvý Čumík běžel na úřad zaplatit popelnici, protože nám přišla včera SMS-ka. Je to vtipný. Včera nám přišla SMS-ka, že dneska musíme zaplatit mezi 19. a 20. hodinou na úřadě popelnice. Jo, skvělý. Čumík se ptal, jestli je možný na účet. Prej na něj musíme osobně. Tak já musím vyložit lopatičku. Ty už jsi tady? To byl takový fofr? No nepokecali jsme, protože za mnou byli další 4 lidi. Aha, jasně. Lopatičku nějak ručně musíme vyložit. Tam nějaký... A byl tam starosta nebo ne? Starosta.
už je zase 8:45, já jsme konečně doma. My jsme teda na nějakou chvíli, ale já jsem ještě tak nějak nandaval se, jakže zpátky věci do auta, co jsem z toho vyndal, tu jednu sedačku, nějaký věci, co tam měla a tak dále. A vykládal jsem multiplu a vapku a tyhle kraviny. A teď už jdu domů taky. Mám hlad hrozný, hrozný hlad. Čau. Je úterý 30. dubna. 3 hodiny odpoledne. Já jsem teď přivez z pneu servisu konečně ty kola na Hyundai Tracker, pro Segru, jo, pro Segru na Hyundai Tracker. Ty elektrony obutý, dvě gumy jsem koupil nový, celoroky rovnou a ještě nevím úplně, jak to dořeším, ale jsou tam dva celoroky a já si to koupil v tom našem pneu servise za rozumnou cenovku. V tom debilním rozměru to bylo jediný, co tam měl, tak říkám, jo, beru celoroky, seru na to. No, postupně s tím Hyundaiem přejdem prostě s celým autem na celoroky, ale teď tu konečně segra přijala před chvíli domů a je doma ještě asi půl hodiny a pak už zase mizí do prdele, takže já to teď jdu přeházet, vzal jsem si sem auto před garáž, jdu to přeházet a uvidíme, jak Hyundai Tracker budou slyšet tyhle kola. Takhle, hodin je tolik. Já, jak jsem točil to video předtím, jo, tak mi došlo, že jsem si zapomněl vyzvednout ty kroužky, jo. Jsem chytrý kluk. Já jsem letěl pro ty pneumatiky do servisu a zapomněl jsem vyzvednout ty kroužky, protože naprosto shodou okolností dnes přišly i ty kroužky. Vymezovací. Jo, místo tadyhle těch dvou blbejch, tlustejch, mám ty, co tam opravdu patří. Oni tam nepatří vlastně ani jedny tady z těch, ale tyhle ty jsou použitelný. A cenovka, hele, 227 za kroužky. Jeden ten kroužek stojí 65 korun, nějaký drobný, takže oni mají malý poštovní 70 korun, protože to přijde jenom ve obálce, jo. Takže 227 korun s pošťákem za dva kroužky. Hele, je to tahle stránka vymezovacíkroužky.cz. Hele, ty vole, mají jich tam tolik, až je prodávají, jo. Je to neuvěřitelný ten výběr a takže tam na ty kroužky, nebo tam si kroužky sežene každej, kdo bude nějaký potřebovat, takhle to má ještě ty packy pěkný, jo. To tyhle ty už jako dávno nemají. Jo, mají, tyhle ty mají ještě zoubky, ale tyhle ty už asi ne. Ne, ty jsou ustřihaný totiž, jo, to někdo uřezal. Ono tam být nemusí, jo, oni tam ty kroužky držej. Tak, namažeme to zase tímhle. Jo, už jsme o tom mluvili, točil jsem o tom video a můžu říct, že je to skvělý, protože přes celou zimu to vydrželo v multiple, nebo na multiple, nebo na, nevím, jestli je to celá zima, nevím. Vy možná někteří budete vědět líp než já, jak dlouho je to na multiple, když jsem ji dělal. A na té multiple, ty bubny, co byly úplně strašně zrezlý, vypadají pořád stejně. Vůbec nezačaly reznout, tohle to tam zaschlo na tom a je to na tom furt. Jo, takže ani sůl, zima, mráz, voda to zatím nesmyla z toho. Tudíž my to chceme testovat dál. Chceme zkoušet, jak moc dlouho to tam vydrží. Pak vám ukážu bubny z multiply, snad na to nezapomenu. Jo? A pak vám taky ukážu, jaký oprus jsem tady zažíval, nebo zažil a ještě budu zažívat s těma kroužkama vymezovacíma, co mi dneska přišli. Jak krásně tam nepasujou. Tak, tyhle matky mají tyhle ty plastové kroužky, jo? Ty jsou tam kvůli těm originál poklicím. Ty musíme sundat. My s tím uděláme to samé, co s tím kotoučem. Prostě to opatláme, jo.
Jinak tenhle ten materiál jde úplně bez problému utřít do hadru. Jo, ten vosk je právě super v tom, že po něm nejste nějak zaprasený nebo ani mastný moc, takže jako matroš je to opravdu, opravdu skvělej. Podrbete, očistíte, napatláte, hotovo. Ještě nám chybí středový pokličky taky. A teď si můžeme říct, proč jsem podruhý sundával pravý přední kolo. Tak zaprvé, ty podložky, jo, co jsem koupil, tak už víme, proč na těch zelených je to ustřihaný, tyhle ty packy, nebo teda na těchto těch šedivejch, protože jsou moc dlouhé, nevejde se to tam, jo. Takže já jsem to tady musel taky ustřihat. Jo, protože ono to má drážku, jo, ale ta drážka není tak hluboko, tudíž, jo, tak jde drážka, ale ona končí moc jako brzo, takže když to tam zacvaknu, tak mi to nedolezlo až na konec. Drahější problém je ten, že když tam domáčknu, tak tady je zub prostě, tady to přečnívá. Já jsem tam to kolo dal, říkal jsem si, ona sem tam ten plast nějak máčkne, no nemáčkne. Jo, zůstalo to vylezlý, kolo nedolehlo, na ty dosedací plochy zůstalo to na tom kroužku. Levý kolo už jsem vyřešil, teď mi zbývá tohle, já jsem přemýšlel, jak to udělat, jak to tady z té strany jako trošku ubrat. No, šlo by to nožem, ale bylo by to zoufalá prasárna, bylo by to hrozně zubatý, jako odporný. A ono to na funkci moc nemá vliv, jo, protože tenhle ten náběh zrovna není tak důležitý, jako tato část uvnitř. Jo, takže to není to zase tak důležitý. A takže tady, když je to bude zubatý, tady z té horní strany, je to úplně jedno, ale mně se to nelíbí, já to nechci mít zubatý, jo. To je slušný závaží, ne? No, takže jsem dlouho přemýšlel a pak jsem teda zjistil, že tady mám šmirgl papír, jo, rovnou plochu a jezdím. Chvilku to trvá, jo, zabere to 10 minut broušení, je to opich jako kráva, ale zarovnáte to aspoň rozumně. Navíc jsem zjistil, že abyste věděli jak, tak tady z té vnitřní strany umíme udělat jakoby čárku, co znamená, že to tam také dáte. Já to musím utřít, já to mám hrozně mastný. To je od toho vosku samozřejmě, omaštěný. Jo, takže abyste si to nějak naznačili, tak to tam takhle dáte. Jo, dlaní přimáčknete, ono s tím kroužkem takhle párkrát otočíte. A vidíte, už tam mám čárku na tom, jo, stříbrnou. Od toho hliníku, jo, takže od tohle se to musí ubrat, což není úplně málo, já nevím, jestli to půl milimetru třeba, možná milimetr, no, takže já jdu brousit, to není hezký, vůbec to natáčet nebudu, je to potupné. Takže možná, ještě jsem chtěl říct, možná, že už víme, proč tam dali kroužky, jejich rozměry tak úplně nesedějí, protože to asi měli bez toho broušení, jo. Nevím, nebo jestli je tohle prostě jiný výrobce a má tady ten šikmej lem jako větší, nevím, netuším. Tak, já jsem hotov, ale mám to střelový pokličky slavnostně nakonec a je to, segra může šest už. Já myslím, že mu to sekne jako hovado. A bacha pesa dítě taky někde. Já myslím, že ty kola se povedly, ty vole. Ty se povedly prostě, jsou fakt hezký, mi se líbí. Jsou to takový ty običky, ty pavučiny mám rád. Huha, huha. Ty vole, úplně jiný auto je to. Úplně jiný auto je to. To se pozná přece.